Ahoj, jsou tady další komiksové bubliny, já jsem Lenny a dneska se podíváme na čtvrtý a poslední díl archivu Tomb Raider. Jo, opět nám to tady vydává Comic Centrum v nádherném velkém kolosálním formátu a jsou to sebraný vlastně komiksy s Larou, které vycházely tentokrát už jakoby v novém tisíciletí. V předchozích třech archivech vlastně vyšla kompletní sešitová řada Tomb Raider, která vycházela u Top Cow. Tady už jsou tak jakoby speciály, které vycházely k různým videohrám a hlavně 12-dílná minisérie Journey, Cesty za dobrodružstvím. Ta je zajímavá, protože Laru jako začala pro někoho naštěstí, pro někoho na neštěstí psát ženská, a to Fiona Averyová, a volí k ní takový jakoby jiný přístup. Jo. Tyhle ty komiksy, řekněme, nejsou jakoby kanonický vzhledem k těm předchozím archivům, je to jakoby alternativní vesmír, kdy Lara tady má jiný vztah třeba se svým nějakým mentorem a nezabíjí. Jo, Lara tady dala slib, že nebude zabíjet, snaží se jako vždycky vyřešit ty situace tak, aby nemusela téct krev, ale jinak je to jako stejná neohrožená dobrodružka, která vždycky vyrazí jako hledat ty artefakty. Ze začátku tyhle ty čtvrtý archivy působí hrozně epizodicky, protože i ta Journey je do poloviny fakt jako rozsekaná na krátký uzavřený příběhy, kdy v každém z nich Lara pátrá po nějakém tom artefaktu. Docela se mi líbí způsob, jakým k tomu ta Averyová přistupuje a že se snaží jakoby vymýšlet nový a nový situace, jak by tu Laru jako někam posunula a trošku to ozvláštnila, takže v jednom příběhu se třeba dostane na prokletou pirátskou loď, v jednom příběhu se potřebuje dostat na archeologické naleziště, který je ale jako ve válečné zóně a je tam minový pole, takže to tak nějak musí řešit. V jiném příběhu, který teda není od Averyové, je Lara na jako otevření muzejní výstavy a dostanou se tam zloději, takže musí bránit ty artefakty. A je fajn, že je to takhle jako docela pestrý. Problém ale nastává, že jak jsou ty příběhy krátký, tak kolikrát nemají tolik prostoru, kolik by potřebovali. To se teda týká hlavně už těch klasičtějších výprav za dobrodružstvím, který že jo, mají fakt takovou tu klasickou strukturku. Lara se dozví o nějakém pokladu, chvilku jako pátrá po těch stopách, vyráží hledat ten chrám, tam musí překonat nějakou překážku a dostat se z toho do bezpečí. Jo, a tohle jako narvat na nějakých 20 stránek není úplně jednoduchý, takže třeba když Lara hledá Eldorado nebo jiný takový jako velký památky, tak je nalézá překvapivě snadno a soustředí se to třeba jenom na nějakou jako část tady tohoto dobrodružství, jo, že třeba jenom na to blbnutí v tom chrámu, kde zdolává pasti, ale nějaký hledání toho si moc neužijete. Což je docela škoda, protože mě to třeba baví kolikrát víc než nalezení toho samotného pokladu. Jo, když hrdina pátrá, řeší nějaký hádanky, spojuje si střípky, aby zjistil, kam má dál. Tady není čas, Lara někam jde, něco najde, řeší tam problém. Problém trošku nastává v druhé půlce té minisérie Cesty za dobrodružstvím, kde se jako Averyová snaží už o něco jako příběh. Já jsem si vlastně celý ten komiks, který má teďka něco přes 500 stránek, říkal fajn. Krátké epizodické věci, chtěl bych něco delšího. Jo? Chtěl bych, aby se s tou postavou začalo trošku víc pracovat. Jakmile to začala Averyová jako dělat, tak jsem si přál, aby se vrátily krátké uzavřené příběhy, protože jí to upřímně moc nejde. A Lara tady dostane za úkol najít nějaký kopí, který patřilo domorodým Australanům a někdo ho ukradl. A je to mystický kopí, který má moc nad životem a smrtí a ten zloděj je uvězněný v podsvětí a ona musí sestoupit do nějaké jako mystické říše a točí se tam hodně takový jako ezokraviny, odprosti se od minulých chyb, povznese na jinou úroveň, nech za sebou svoje minulé hříchy a já nevím, moc jako mě to nebavilo, moc to není jako poloha, v které by mě Lara Croftová seděla. Je tady třeba jeden sešit, kde je Lara v jakési snové říši a aby se dostala dál, tak se musí postavit svým chybám minulosti. Což by normálně mohlo být fajn, mohlo by to pracovat víc jako s charakterem té postavy, někam je to posunout, u té Lary to absolutně nefunguje. A to proto, že všechny předchozí sešity, ona se nám prezentuje jako paní dokonalá. Jo? Vždycky Lara přijde, všechno vyřeší, vždycky ví, jak se má chovat, neukáže sebe menší slabost. A najednou máme věřit tomu, že má jako nějaký chyby, který ji jako brzdí v osobním rozvoji, tak proč je tam sakra ta Averyová nikdy neukázala? Jo, takže ten příběh se jí tak začíná rozpadat a to finále tady těch cest za dobrodružstvím není úplně ideální. A pak tam je ještě několik kraťasů, který píše buď Averyová nebo scénáristi z těch minulých knížek. Máme tady zase Jamese Bonnyho, Dana Jurgense a to jsou většinou takový ty klasický Tomb Raiderovský kraťasy, kde se teda vyráží za nějakým tím artefaktem, ale jsou tady dva naprosto peckovní příběhy, kvůli kterým ty archivy rozhodně stojí za pozornost a to hlavně díky kresbě, která tady v tomhletom velkém formátu vynikne. Tím prvním je 1001 noc, který píše Averyová a kreslí ho Billy Ten. Zase je tady strašně fajn, že Averyová tu Laru dává do trošku jiné pozice, že se tady dostane jakoby do světa pohádek 1001 nocí, kde zlý džin vězní Šehrezádu a ona se dostává vlastně do arabského světa, z kterého se musí nějak jako dostat. A je to dělaný takovou jakoby realistickou vodovkovou kresbou, má to úžasný coloring a jsou tady třeba bitvy na létajících kobercích a další ty arabský výjevy a strašně to tomu komiksu sekne. A pak je tady druhý příběh, který dělal Joe Jusko. A ten je kreslený úplně jako realisticky, to je spíš malba než komiksová kresba, je to něco na způsob Alexe Rose. A celý se to odhrává v džungli, takže tam jsou tak jako prokreslený lístky, lví hříva, všechno. A jako tohle je něco neskutečného, už jenom kvůli tomuhle byste si měli ty archivy koupit, protože v tom velkém formátu to vypadá fakt jako nádherně. A na to ani jako nemusíte číst, to se budete jenom kochat těma obrázkama a budete spokojení, protože takhle, kdyby jako byla dělaná celá knížka, tak máme pomalu komiks roku. Takže ta kresba je nádherná, divím se, že jsem o Juskovi jako nevěděl, nebo dosud neslyšel, jo, protože ten člověk fakt umí. Jinak, co se kresby týče, tak se tady samozřejmě střídá hromada různých kreslířů, někomu jde ta Lara víc, někomu míň, tak už to bývalo i v těch předchozích knížkách. Pokud jste třeba ze trojky zvyklí na takovou tu Laru kozatici a třeba na Tonyho Daniela, který tam většinou jako špulí kozy a špulí zadky, tak zrovna tato poloha tady moc není, možná díky tomu, že Laru píše ženská, tak se to snaží spíš krotit, takže máme tady kreslíře, kteří Laru kreslí spíš jako takovou typickou akční hrdinku, která nemá úplně jako vyvinuté přednosti. Sem tam se teda objeví někdo, kdo jí tam udělá velký balóny, ale pak v dalším se ještě zmizí a ta Lara zase vypadá jinak. Takže ta kresba je tady rozkolísaná, spíš pracuje s menšíma panelama. Asi se přiznám, že mě možná tady takové to vyzývavější pojetí minulých knížek sedlo trošku víc. Celkově jako čtvrtý archivy jsou takový mírně rozkolísaný, je tady ta Tomb Raiderovská klasika, a kde se hledají artefakty, je tady trošku toho mystičná, který k té Laře úplně nesedí, ale zase mě líbí, jak ten scénář prostě s tou postavou pracuje a nesnaží se furt točit dokola tu stejnou šablonku, ale dávat tu Laru do nějakých jako jiných situací. A možná bych řekl, že to jsou jako pomalu nejlepší archivy, těžko říct, ono každá ta knížka má vlastně nějaký svůj problém. Jednička byla takový jako typický 90-kový Bčko, kdy ta Lara tam dělala fakt jako často neuvěřitelné kousky, kdy vyskočila z vrtulníku, během toho letu sejmula další vrtulník, dopadla, jestli na lyže nebo na snowboard, co to bylo, a jela z hory dolů. Strašně tomu komiksu ale pomáhal parťák Chase, který ho tam měla a ta dynamika mezi nimi byla fakt jako skvělá, nikdy jako potom už Lara takhle dobrýho společníka nedostala a asi nejvíce tam s ní pracovalo po stránce charakteru. Dvojka, tam byl problém, že se snažila ze začátku o jakousi jakoby mystickou filozofickou rovinu, což mě úplně nebavilo. Ve dvojce se pak vracela, v druhé půlce té knižky se pak vracela na normální kolej. Trojka už jela spíš ty klasický akční příběhy, kde se teda snažila ty záhady pojímat trošku jinak, ale furt to byly ty klasické záhady. No a furt tam Lara špulila kozy, to jako pokud jste viděli minulý video, tak víte. A tady je také jako mix od všeho něco, jo? Jsou tady krásně kreslené příběhy, jsou tady honby za artefaktem, jsou tady úplně jiný příběhy, tady je trošku toho mystičná a je to taková jako ochutnávka celého toho světa, toho Tomb Raidera. Mohli tady být trošku lepší kreslíři, ty mi to kazili, ale jinak je to fajn díl a furt takový jako příjemný akční komiks, příjemný akční Bčko. To je z dnešní komiksových bublin všechno. Díky, že jste koukali a budu rád, když mi napíšete, jaký díl archivu se vám líbil nejvíc. Já se budu těšit zase příště a komiksu zdar!